Výsledkem studie Pražského institutu klinické a experimentální medicíny IKEM je překvapující informace pro všechny, kdo rekreačně běhají. Po uběhlém maratonu, tedy po 42 kilometrech, mělo 70% sledovaných běžců poškozené srdce a zhruba čtvrtina ledviny. DVTV vítám sportovního novináře, zakladatele webu Rango a člověka, který si s poškozeným srdcem užil své, Marka Odstrčilíka. Dobrý den, Marku. Dobrý den, Martine. Děkuji za pozvání. Není zač. Jste výsledkem z té studie překvapený? Já s tou studií mám jako několik problémů, a to je, jak se interpretuje a jak ji vůbec jako možná IKEM jako předhodil novinářům a médiím, protože si myslím, že IKEM primárně chtěl říct, když už si dáváte takovouhle nálož, jako je maraton, tak se o sebe předtím postarejte a jděte na vyšetření a myslete na tyhle věci, protože to není jednoduché opravdu to uběhnout. 42 km je velká porce, on i půlmaraton je velká porce, popravdě. A chce o sebe dbát a mám pocit, že ale ta studie vlastně vyzněla úplně diametrálně odlišně, jakože běh je nezdravý. A to myslím, že fatální jako chyba, tak to určitě nemělo být. Teda. Oni tam dodávají, že vlastně ta poškození srdce, případně ledvin nebo jater u 70% z těch sledovaných lidí jsou v drtivé většině dočasná, takže to je asi jenom nějaký jako dočasný následek po té fyzické námaze. Tak na to jsem se vlastně ptal, jestli vlastně bylo pro vás překvapující to, že uběhnout maraton 42 kilometrů může mít takový efekt na člověka, který je amatérský běžec, jakože není asi, prostě... Asi nepřekvapilo, já myslím, že každá aktivita vlastně způsobuje nějaký mikrozranění nebo nějaký změny v těle. A v té studii se praví, že po čase se to vrací do normálu, vlastně to tělo jejich, jo. Takže já bych to úplně tak dramaticky neviděl, teda popravdě. Je pravdou, že spousta běžců na startu stojí nepřipravena. To ano, nechci moralizovat, ale je to tak. Lidi často se zvednou z gauče, za čtvrt roku uběhnou půlmaraton, za 5 měsíců maraton a za roky vidíte na ultramaraton v horách, což nedává moc smysl. Myslím, že to není dobrá známka, to, že se o své tělo, myslím, správně starají. Jo. Myslím, že to není dobrý postup. Čím to je? Tak vy do té běžecké komunity amatérské máte poměrně značný vhled, tak by mě zajímalo, jestli to je tím, že prostě si mnoho lidí říká, vždyť je to jenom běh, jako není to vzpírání, není to prostě nějaký úpolový sport, tak to přece dám nějakým způsobem při nejhorším půdu. Já si myslím, že to tím, že zaprvé běh prodělal ještě onehdá obrovský vzestup, teď si myslím, že ten pík jakoby klesá, a je to motivace i okolí, kolegů v práci a tak dále. Rychlost této doby, já myslím, že to má vliv ze všech stran na to a člověk si chce něco dokázat a teď a hned a okamžitě vlastně mít nějaký jako výsledek a být plácený třeba po záry v kanceláři. To je jedna z možností. Druhá z možností je, že ten člověk si tím řeší nějaké své vlastní trable životní a může ho z toho právě ten běh, a to myslím, že je pozitivum, jako dostat. Ale neměl by ty věci urychlit a unáhlit. Měl by se zamyslet selským rozumem a postupovat postupně a dávkovat si to. Opaku, myslím si, že není dobře se postavit za půl roku nepřipraven na start maratonu. Vedle toho teda potom ještě otázka, jestli u čistě amatérského běžce, který normálně pracuje, nesoutěží a tak dále, je možné se jako připravit, aby potom někdo jako si říkal, dobře, jsem připraven. Jo. No, já bych začal tím, že by si ten člověk měl dojít na kardiovyšetření a určitě ke svému lékaři. Předtím, než začne takovouhle věc vůbec řešit v hlavě, že začne dělat sport tímhle způsobem. A to asi moc lidí nedělá, ale... No, to moc lidí nedělá. Přitom jako vydá za rok třeba 1000 korun za potřebné doplňky, ale aby si došlo na kardiovyšetření, tak ne, no. To je pravda. A to právě nechápu a vždycky jsme se o to snažili ty lidi jako osvěta vysvětlovat, začněte postupně, pomalinku, nic vám neuteče, no, ale to je jako těžký.